S kamenem mě propojuje velice dlouhá zkušenost, už od dětství. Ten materiál velmi dobře znám, ve všech jeho ohledech, aspektech, možnostech a formách. Když znáte materiál do detailu, můžete ho použít s jistotou, a to je na realizaci vidět. Výběr materiálu pro konkrétní projekty začínají právě zde. To znamená, vybere se ten konkrétní typ materiálu, který odpovídá představě jak investora, tak architekta, v případě pokud se jedná o sochařský dílo, tak samozřejmě autora architektonického detailu. Ten výběr toho materiálu je poměrně specifická věc, protože každý materiál má naprosto jiné vlastnosti. Má jiný charakter, barevnost, tvrdost, způsob povrchové úpravy. Pro konkrétní projekt byl vybrán tahle žula, která je poměrně kompaktní, je černá, v této povrchové úpravě je naprosto přírodní, velice matoucí je odstín tohoto materiálu v povrchu, který je značně oxidovaný. Třeba konkrétně zde je ten stejný materiál, který je vyleštěný a je naprosto zřejmé, jakým způsobem se proměňuje charakter mechanickým opracováním, strojím nebo ručním. Tyhle ty věci rozhodují o tom, jakým způsobem ten jednotlivý prvek v architektuře potom vyznívá. Má to svoje řemeslné principy, které musí architekt, kdokoliv řemeslník, který s tímhletím materiálem chce pracovat, naprosto dokonale znát. Je pro mě naprosto zásadní zúčastnit se celého procesu výroby jednotlivých detailů. Jednak proto, že rád řídím, vidím během procesu různé možnosti a nedostatky. To znamená, že už od původní myšlenky po kompletní osazení celé věci, definitivní realizaci, jsem po celou dobu v procesu toho vytváření, ať už průmyslového zpracování, dovedí těžby. Pro mě nejzásadnějším momentem v celé tvorbě je právě tenhle moment, protože určuje to, jakým způsobem vůbec hmota stavby bude na pozemku umístěna, jakým způsobem do ní bude vcházet světlo. Těch alternativ může být samozřejmě neskutečně mnoho, záleží opravdu na orientaci. V případě našeho projektu byla naprosto jednoznačná orientace sever-jih, která je kolmá na podélnou osu horního objektu, kdy máme naprosto jasně definován severní a jižní líc fasády. Moje představa, která je, řekněme, maximálně intenzivní, myšlence a v nápadu, kterou potom musím samozřejmě obeznámit všechny spolupracující celky, jako jsou statici a projektanti. A v téhle chvíli jim ji předvádím, tak jak si vnitřně tuším, že opravdu jsem dosáhl asi toho limitu materiálu a konstrukce a finanční jaksi možností. A zde se nejlépe deklaruje právě možnost, ve které se dá, nebo dimenze, ve kterých se dá, řekněme, uvažovat o možný a reálný formě konečného řešení. Model velmi dobře slouží právě k komunikaci a k konzultaci se statikem, aby jsme se vyhnuli obtížnostem, které jaksi vyplývají z gravitace. To znamená zbytečné, dodatečné podpory, kterých se samozřejmě asi zřejmě každý architekt rád zbaví, pokud nejsou nejnutnější. A velmi dobře se na tom příkladu a na práci takhle hapticky s modelem všem zúčastněným, jak si deklarovat můj zájem a hlavně cíl celého konceptu. A zde nejdy můžu já sám vidět, jak moc se vzdaluje od mé ideální představy. Ovšem konsenzus je přesně tím průsečíkem, na kterým vzniká architektura. Stavebně konstrukčního hlediska je tenhle převis není nějak složitý, nebyl by nějak náročný, pokud by nedošlo právě tady k tomu mírnému přesazení ještě v podélné ose. To je přesně to kritické místo, který jak si zatěžuje neúměrně staticky a boří vlastně tu hmotu konstrukčně, která je nad tím 1 pp jaksi nadstavena. Je to v podstatě neviditelný detail, který skrývá v sobě poměrně nějakou velkou dynamiku a je docela dost důležitý pro tenhle koncept tohoto
jakoby přes smyku té jedné hmoty na druhou. Co se týká převisu, tak ten má svoje účelné opodstatnění pouze v tom, že zbytečně nepředimenzovává spodní trakt, který už tak ve své podstatě je poměrně rozsáhlým prostorem. Železobetonová hmota terasy bude samozřejmě trvale porostlá jakoukoliv trvale zelenou kulturou. Tak hlavní schodiště do domu je koncipováno jako poměrně robustní a monumentální formou. Řešením je, řekněme, nekomplikovaný. Ovšem to se tak zdá být, protože celá ta složitost je víceméně konstrukční. Jedna schodnice má 1500 kg zhruba. Její výroba je poměrně komplikovaná už jen z toho důvodu, že jsou lity nikoliv na ležato, jako běžně panely se lijí, ale je na kant, aby se daly ty skosené hrany, které nejsou na první pohled viditelné a dělají právě tu subtilitu každé jedné břitvy, která z toho má právě ten dojem, by měl vznikat. Celý proces je velmi kazivý, to znamená, že těch zmetků vzniká neuvěřitelné množství. No a díky tomu je to v podstatě nereplikovatelný, protože když to jednou někdo zkusí takhle vyrábět, po druhé už to nechce opakovat většinou. Hmota domu je rozdělená horizontálně na dvě funkční podlaží, jedno podzemní, jedno nadzemní. V podzemním podlaží jsou uloženy všechny technické zázemí domu a horní podlaží 1MP je zde určeno pro obytnou část celého domu. První funkční blok, kterým se dělí dispozičně celá plocha horního podlaží, je dělána touhletou hmotou, která je, jak jsem říkal, úložným prostorem, zase plně funkčním a využitým. Co je na tom asi zajímavý, je optický klam, který to evokuje z určitého ohniska sledování, kdy se jeví všechny ty pole, ty křídla skříní stejně široká, i když tomu tak není. Jsou v určitým úběžníkovým schématu, který se neustále rozšiřuje a z této pozice se vám opticky skříň zkracuje. Při pohledu z druhé strany, ze stejného místa, pozorovatel vidí naprosto jinou perspektivu, která je mnohonásobně delší a pocit z té skříně je mnohem víc zkreslený. To je důsledek tady téhle optické legrace. Třetím prvkem je dělící stěna, která je sestavená z 8 kvádrů, které mají povrchové zpracování v podstatě velmi surový, který je specificky pro vytržený blok zlomu. Všechny ty struktury, co na tom jsou, tak jsou přirozeně odvrtaný. Tohle to je jeho nejpřirozenější podoba, první forma, kterou ten kámen vlastně sebou nese. Průmyslovým zpracováním, řezáním, leštěním a dalšími technologickými postupy se dá dojít k téhleté ušlechtilé formě. A mezi těma dvouma formama, mezi těma dvouma pozicema průmyslově zpracovaného materiálu a surového bloku vytaženého zlomu je jakási interakce, řekněme, kontrastu a jakéhosi vnímání toho, co ten materiál všechno v sobě obsahuje. A ta interakce je vlastně koncepčním principem celé tady té formální sestavy. Přírodní materiál v interiéru vždycky na vás nějakým způsobem reaguje a vy na něj. Je už jenom tím, že absorbuje energii, tepelný záření, že má nějakou odrazivost, anebo pohlcuje energii tepelnou, jako třeba 4 tuny žuly, když ho dáte do interiéru. Tak si myslím, že to změní klima. Celá sestava sem byla dovlečena poměrně archaickým způsobem. Bylo to za pomoci heveru, válečků, nakloněné roviny, sypáním písku a otřesného úsilí několika pracovníků, kteří zde málem položili život. Nakonec se to povedlo. Ten výsledek je v podstatě poměrně jednoduchý vizuálně, ale ta koncepce vnitřního uspořádání tady celé té sestavy je poměrně komplikovaná. Je v tom ocelová konstrukce, která má určitý statické náležitosti. Je to docela sofistikovaný proces, jak dostat do hotového interiéru 4 tuny žuly.
černý kámen, mělo to být kontrast, jako mělo to být prostý, úplně jako jednoduchý kontrast mezi světlým interiérem, naprosto galerijním prostředím, inertním osvětlením, který je tady vlastně ateliérového typu, tady ze severu a jižní prosklené fasádě, která tomu jako nasvědčuje. Mělo vzniknout naprosto jako sterilní prostředí, přesně to, kterému se snaží všichni vyhnout, který se pejorativně označuje jako k nežití nebo neútulný. To je zase úhel pohledu. Mně ten prostor připadne právě tím, jak na člověka nereaguje, jak ho nechává vlastně bez zájmu na detail, nemusí se zabývat sledováním zbytečných rohů a záhybů a nějakých jako zákoutí, které tam nepatří, tak vytváří hrozně klidný a kontemplativní prostředí. Ale každý to o to nestojí. Takže přesvědčený investor, že to chce, je někdy komplikovaný. A tady se mi to téměř povedlo až na to, že jsem se musel použít to dřevo. Kdyby tady to dřevo nebylo, tak si myslím, že bych dosáhl právě toho kýženého účelu té naprosto sterilní galerie, ve které se tady projevují podstatové artefakty. Čím je to jednodušší, tak tím si myslím, že větší prostor pro osobnost toho investora, aby se tam mohl realizovat. Já ho nechci přetlačit svým estetismem. Druhá část domu je dělená centrální chodbou, ze které ústí dveře do jednotlivých obytných prostor. Podlahy v celé ploše domu rodinného jsou opatřeny samonivelační polyratonovou stěrkou, která je bezespárá, má poměrně dobré vlastnosti, roztažnosti a velmi dobře reflektuje na dilatace velkých ploch. V této části není doopatřen okny ve svislých konstrukcích. Světlo je zde přiváděno střešními světlíky, jak do chodby, do centrální chodby, tak do všech místností utilit a ten pocit světelnosti je neskutečně příznivý a příjemný. Stejná žula, která je použita na varném ostrůvku, je na dělící stěně v obývacím pokoji, je použita i na schodišťovém traktu. Zde je ovšem na rozdíl od povrchu leštěného je kartáčovaná, má výrazný protiskluzový efekt, její údržba je velice dobrá, parametry na schodišti jsou vynikající. Sárky, které jsou zde jako sokolové lišty, jsou ve stejný materiál a zde je vidět kontrast leštěného povrchu s povrchem kartáčovaným. Z praktických důvodů byl zvolen kámen do koupelen, karelský mramor. Je to především kvůli odstínu, je to velice praktický, vzhledem k tomu, že usazeniny vodního kamene na bílý mramoru tak reflexní a jsou tak vidět. Líp se to udržuje oproti černé žule, kterou jsem si původně myslel, že bych tady uplatnil. Umyvadlo je vyfrézováno z jednoho kusu poměrně rozsáhlým rozměrem. Hlavka umyvadla je poměrně mělká, nicméně objem jednoho umyvadla je něco kolem 17 litrů vody, což na první pohled není úplně zřejmý. Co se týká vany, obklad vany je koncipovaný samozřejmě tím stejným způsobem, je to karelský mramor, tak jak umyvadlo, jak vanička z prchového koutu. Přišel pan investor a řekl, že chce plavat v bazénu, který je zhruba tak 6 metrů nad zemí. Vnímat při západu slunce, když přijde z práce, zapadající slunce za horizontem. No a proto si koupil složitý pozemek. To znamená vzít 5000 tun zeminy, podsypat tím ten bazén, dát ho vlastně do výšky 5 metrů, aby okolní zástavba, když plavete na přelivovém bazénu, aby vám vlastně spodní zástavba nebo zástavba po svážnici vám nekazila nikdy výhled na západ slunce. Je to jednoduchý. A pak, abyste se měli kde schovat, tak na to posadíte takovou velkou krychli ze železobetonu a do ní vetknete skleněný takový hranol. Vychází to všechno tady z té potřeby té roviny. To znamená, kde vzít 300 metrů rovné jako plochy. Jak to udělat, aby vlastně jako přitom jste nemusel navážet 2000 krychlových metrů od někud. A přitom jako to všechno nějak by to dalo ještě jako ekonomický smysl. Tady je deponie.
to, co je vykopáno v zadním severním traktu, který slouží jako garáže a utility, tak všechna ta hlína, celý ten objem té zeminy, tak se prostě převezl na jižní stranu a vytvořil se z toho to fórum vyšený. Na tomto projektu byl od samého počátku kladen obrovský důraz na minimalistický detail a bezchybné řemeslné zpracování. Cílem bylo dosáhnout naprosto čistých linií, což vyžadovalo dokonalou souhru všech dodavatelů. Skvělým příkladem je práce dodavatele dveří Dorsys. Abychom docílili efektu stěn, ze kterých plynule vystupují dveře, zvolili jsme jejich systém skrytých zárubní a bezfalcových dveří. Klíčová byla i skrytá soklová lišta, která dotváří jednolitý vzhled stěn. V části interiéru jsme pracovali s dýhovanými povrchy. Zde byla naprosto zásadní koordinace mezi dodavatelem dveří a truhláři, kteří vyráběli nábytek, aby byl použit stejný svazek dýhy a kresba dřeva na sebe dokonale navazovala. Velkou výzvou byly skleněné prvky od pana Sedláka. Celoskleněné zábradlí muselo mít kotvení kompletně skryté, což se podařilo díky preciznímu zakomponování pod nerezový obklad. U exteriérového zábradlí jsme navíc řešili statický oříšek, spojení dvou diletačně oddělených budov. Dodavatel zde musel vyvinout atypický, ale pevný rohový spoj, který tento problém vyřešil. Stejná preciznost byla nutná i v koupelně u celoskleněných okladů, kde jsou rohy broušeny do úhlu 45 stupňů. To je detail, který se běžně vidí spíše u kamenické práce a svědčí o vysoké řemeslné úrovni. U takto proskleného domu je klíčové i efektivní stínění. Již 2 roky před stavbou jsme proto s panem architektem a firmou Profiflex řešili technické detaily. Zvolili jsme venkovní žaluzie Noval Z90, které díky plynulému naklápění lamel dokáží snížit solární zisky až o 90% a tím výrazně snižují náklady na klimatizaci. Už v raných fázích projektu, kdy se celá stavba teprve rýsovala, jsme se Sunluxem konzultovali budoucí fotovoltaickou elektrárnu. Cílem bylo, aby systém odpovídal nejen našim představám, ale i energetickým potřebám budovy. A to se povedlo. Systém funguje přesně tak, jak má. Co se týče administrativy, postarali se o úplně všechno. Od prvních jednání s distributorem až po vyřízení dotací. Nemusel jsem se o nic starat. S jejich prací i přístupem jsem byl spokojený a oslovil jsem je znovu i při rozšiřování elektrárny. V této instalaci je použitý systém Victron. Je to prémiové řešení evropského výrobce, které je známé svou spolehlivostí i důrazem na kybernetickou bezpečnost. Instalace takových systémů vyžaduje precizní plánování, přesné dimenzování komponent a hlavně složitější konfiguraci, aby vše fungovalo správně. Odbornost a smysl pro detail firmy Sunlux byly na tomto projektu vidět. Exteriéru pak dominuje bazén s přelivovým žlabem. Díky tomuto řešení sahá hladina až k samému okraji a dokonale tak splývá s okolím. Doprava a usazení monolitického tělesa bazénu byla kvůli jeho velikosti logisticky náročná operace, ale vše proběhlo díky panu Mackovi na výbornou. Jako finální tečku jsme pak klasický rošt nahradili zakázkovým kameninovým, který podtrhuje luxusní a přírodní charakter celé realizace. Rozdíl mezi sochařskou tvorbou a architekturou. No zásadně v ten, že do sochařské tvorby vám jaksi nikdo nezasahuje. To znamená, je to ryze individuální práce. Nemusíte se žádným způsobem jako na ničem moc domlouvat. Mecenáši většinou nejsou, donátoři už vymřeli. To znamená, všechno je to v vaší režii. Když se to nepovede, je to váš problém. Když se to povede, tak opět je to váš problém. Ne tak architektura. Tam je to velice komplikovaný. Tam každý, kdo má v prdeli díru, on do toho mluví a pak čekají velké výsledky. Na každé stavbě je nepřekonatelná řada problémů, protože žádná stavba nikdy nedopadne tak, jak se vyprojektuje. To je základní pravidlo, si myslím, jako v stavitelství. Že to nikdy není přesně tak, jak si vymyslíte. Že těch kompromisů, který je nutný jako připustit, je neuvěřitelné množství.
Je potřeba v tom umět ale najít jakýsi princip a úplně jako nestratit to původní z té myšlenky. To je docela zásadní. To si myslím, že je hrozně složitý ten příběh, který ten dům má, nebo byste jako autor chtěl, aby držel a byl konzistentní ta myšlenka a příběh, který do toho já nutně vždycky musím nějaký vsadit, jinak by to nedrželo. Uhlídat je poměrně složitý, ale když se to povede, tak si myslím, že to je jako velká odměna za tu práci.